Ahoj, vítejte v Las Vegas, nebo konkrétně v Červeném kaňonu u Las Vegas, kde jsme měli možnost otestovat nový Nissan Leaf, který se teprve v letošním roce začne prodávat. Tak se pojďme podívat, jaké auto ve skutečnosti je a jak se v něm jezdí. Nový Nissan Leaf už jste mohli na F-Drive vidět v našem podrobném představení z Prahy. Design je mnohem hezčí a Leaf tímto krokem viditelně dospěl. Jak se s ním ale jezdí? Prostě skvěle. Nový Leaf je ještě tichší než ten původní a elektromotor ani měnič nejsou vůbec slyšet. Užíváte si pouze šum pneumatik. Díky výrazně vyššímu výkonu 150 koní umí být Leaf i zábavný. Zátah je hlavně ve městě velmi slušný. Není to sice taková malá střela jako BMW 3, ale dynamika bude pro každodenní ježdění více než dostatečná. Díky větší baterii ujede reálně i více než 300 km na jedno nabití. V průběhu naší testovací jízdy, která probíhala ve městě, okresních silnicích i na dálnici, jsme za 65 km vybili přesně 20% baterie, přičemž spotřeba ukazovala 17,5 kWh na 100 km. Při 56% nabití pak ukazoval dojezd 160 km. A pokud by vám dojezd z 300 reálných kilometrů nestačil, koncem roku dorazí Leaf s teoretickým dojezdem až 500 kilometrů. E-pedál. Je to funkce, díky které můžete ovládat Leafa pouze plynovým pedálem, a to ještě mnohem lépe než ostatní auta, protože na rozdíl třeba od i3, Tesly a tak podobně, když pustíte plynový pedál takhle, tak Leaf úplně zastaví, nemusíte používat vůbec brzdu a je to extrémně návykové. Je to super ve městě, je to super na okreskách a opravdu, pokud trošku aspoň předvídáte, tak nemusíte vůbec používat brzdu. Je to super. Nissan Leaf se také naučil základy autonomní jízdy. Na dálnici se velice dobře drží v pruzích, a to i když není značení ideální, a díky adaptivnímu tempomatu udržuje spolehlivě rychlost a odstup od vpředu jedoucího auta. Pro Pilot ale vyžaduje ruce na volantu. Tolerance je asi 5 sekund. Pokud jste někdy řídili původního Leafa, budete v interiéru jako doma. Naše černošedá kombinace vypadá velmi dobře a elegantně. Materiály jsou o něco kvalitnější, stále se ale bohužel setkáte s velkým poměrem tvrdých plastů. Display infotainmentu už by si také zasloužil větší uhlopříčku a modernější prostředí, i když je dobré, že je připojen na internet. Pochválit ale musím nový displej před řidičem, který doplňuje analogový rychloměr. Pohyb v menu je rychlý a rychle se lze přesouvat mezi jednotlivými režimy. Zobrazit si můžete navigaci, hudbu, informace o jízdě a mnoho dalšího. V pravé části pak máte stále k dispozici ukazatel výkonu a rekuperace. Ten si ostatně můžete dát i na celou obrazovku. Nissan Leaf na mě udělal v Nevadě velmi dobrý dojem. Příjemně se řídí, je krásně tichý, díky vyššímu výkonu i hezky dynamický a super je nový e-pedál. Leaf dospěl a určitě naváže na prodejní úspěchy první generace. Pokud chcete ideální běžný a dobrý elektromobil pro každodenní ježdění za rozumnou cenu, Leaf nové generace se tomuto ideálu velmi přibližuje. Pokud chcete o Nissanu Leaf vědět ještě více, mrkněte se na naše video s dojmy z Prahy. A pokud se vám zpravodajství fdrive.cz nejen z veletrhu CES Las Vegas líbí, dejte se náš YouTube kanál do odběru a sledujte to nejzajímavější z dopravy budoucnosti.